12. červen 1994. Zdá se, že Nicole Brown Simpsonová má všechno. Krásu, zdraví, bohatství a dvě rozkošné děti. Prožívá hollywoodský sen. Měla ráda přepych, ale zároveň byla citlivá a přívětivá. 7 let je provdaná za fotbalovou hvězdu O.J. Simpsona. O.J. ji vždy zbožňoval, myslím, že ano. Byla to reprezentativní manželka. Ale za idylickým povrchem se skrývalo drsné tajemství. Nechápu, jak někdo může ženu tak hrozně zmlátit. Prostě hrozné. Její sen se začal brzy rozpadat. Nedávná automobilová honička přivedla O.J. Simpsona před soud a média do varu. Ukážeme vám posledních 24 hodin života Nicole Brown Simpsonové. Česká televize uvádí sérii kanadských dokumentárních rekonstrukcí Posledních 24 hodin. Nicole Brown Simpsonová. Los Angeles, Kalifornie, 11. června 1994. Je 22 hodin 40 minut a Nicole Brown Simpsonová spí ve svém domě na South Bundy Drive 875. Žije v bohatém Brentwoodu se svými dětmi Sydney a Justinem již rok. Před 2 lety se rozvedla se svým manželem, fotbalovou hvězdou O.J. Simpsonem. Za 24 hodin bude mrtvá. Druhý den ráno o 6:30 je Nicole Brown Simpsonová již vzhůru. Nadšená 35-letá rekreační sportovkyně chodí každé ráno běhat. Stejně jako její sestra Tania. V Kalifornii to patřilo k životnímu stylu. Dobře vypadat, být ve formě. Běhala každý den asi 15 kilometrů. Nechápu, jak to dokázala, prostě byla ve formě. Mezitím asi 15 kilometrů odtud v Riviera County klubu sportoval i její ex-manžel O.J. Simpson, bývalá fotbalová a mediální hvězda. V jeho případě to byl golf s přáteli z Hollywoodu. Golf byl teď jeho největší sportovní zálibou. Odpoledne se chystal odletět do Chicaga, aby se zúčastnil golfového turnaje, který pořádala síť autopůjčoven Hertz, firma, od níž dostával mnohamilionové honoráře. Nicole Brown Simpsonová po 7 letech žije sama. Mezi těmi, kdo ji dobře znali, byl soused Ron Hardy. S Nicky jsem se seznámil přes naše společné přátele. Zkrátím ten dlouhý příběh. Bydleli jsme na Bundy Drive asi 200 metrů od sebe. Prožil jsem s ní a s jejími dvěma dětmi krásné chvíle. Měli jsme hodně společných přátel a často jsme byli spolu. Myslím, že si užívala nezávislost. Že v té době neměla muže, se kterým by udržovala víc než jen přátelství. Mám dojem, že se snažila něco vyjádřit, ale lidé většinou poslouchali jen to, co řekla, ne co by sdělit chtěla. Jako každá rozvedená si chtěla užít. Užívala si s přáteli, se svými sestrami, bavili jsme se. Zábava stála i za seznámením Nicole Brownové s O.J. Simpsonem. V roce 1977 Nicole pracovala ve známém hollywoodském klubu. Jednou vešel muž, který se měl stát jejím budoucím manželem. Oba vzpláli velmi rychle. Byla to láska na první pohled. Okamžitě mezi nimi přeskočila jiskra.
Přestože byl O.J. Simpson známou osobností, mladičká naivní Nicole nevěděla prakticky nic o fotbalu a jen matně tušila, o koho doopravdy jde. Většina Američanů tohoto muže, který byl fotbalovou legendou a hollywoodskou hvězdou, znala pod přezdívkou Juice. Byl slavný. Hollywood sportovce oslavoval, protože sportovci přinášeli Hollywoodu popularitu. Takže se nemůžete divit, že O.J. měl v Hollywoodu hodně známých. Juice se rozhodl okouzlující Nicole získat a proto se do restaurace často vracel. Nicole hledala radu u svého staršího přítele Davida Lebona, se kterým tehdy bydlela. Pamatuji si, že jednou přišla a povídá, jeden fotbalista mě pozval na rande. A já na to, jak se jmenuje? Ona řekla, O.J. Simpson. A já, děláš si legraci, protože jsem věděl, že je to slavný running back a výborný hráč. Nicole nedokázala odolat jeho svádění. Byla neskušená. Jemu bylo 30 a jí 18. On byl známá hvězda a ona servírka. On byl multimilionář a ona žila od výplaty k výplatě. O.J.ovi se jeho úsilí vyplatilo. Myslím, že se vrátila asi ve 2 ráno. Zeptal jsem se, kde jsi byla takovou dobu. Odpověděla, byla to nádherná schůzka. Vyzvedl mě se svým černým Rolls Roycem, kde měl na bocích napsáno Juice. To je jeho přezdívka. Podíval jsem se na ní a zeptal jsem se, co se ti stalo. Odpověděla, byl trochu nedočkavý a roztrhl mi kalhoty. Zeptal jsem se, proč si mu to dovolila. Byl jsem trochu naštvaný a řekl jsem jí, že si s ním promluvím, ale ona jen, ne, myslím, že ho miluji. Od samého začátku to nebyla žádná idylka. Život O.J. Simpsona se od Nicolina lišil ještě v jedné důležité věci. Byl ženatý a měl 2 děti. Aby toho nebylo dost, jeho žena Margaret byla potřetí těhotná. Ale to Nicole nevadilo. Navíc se po několika O.J.ových žárlivých scénách rozhodla odstěhovat od svého spolubydlícího. Řekl jí, nechci, aby si s někým bydlela, přestože mezi námi nic nebylo. Potom jí dal vlastní byt. V té době se choval panovačně, ale nebyl despotický. Teprve později byl stále drsnější a žárlivější. Žárlivost nakonec Nicole a O.J. rozdělila. Žárlivost byla také hlavním vodítkem při vyšetřování Simpsonova trestného činu, který provázel obrovský mediální humbuk. červen 1994, Los Angeles. Je 10 hodin a 40 minut. Nicole Simpsonové zbývá posledních 12 hodin života. Jako obvykle myslí především na své děti. Pro své děti by udělala kdykoliv, cokoliv. Ona sama byla jako velké dítě. Dopoledne strávila nakupováním hraček. V květinářství koupila kytici, aby vyzdobila dům. Koupila i žluté růže pro dceru Sydney, která měla večer vystupovat na tanečním představení. Tučné výživné, které od O.J. dostávala, jí umožňovalo žít jako bohatá a známá dáma. Podobně jako žila většina jejich sousedů v luxusní čtvrti Brentwood v Kalifornii. Nicméně Ferrari a nákupní mánie nepatřily k prostředí, ve kterém Nicole vyrůstala. Narodila se v roce 1959 ve Frankfurtu v Německu jako druhá ze 4 dcer amerického vojáka Lou Brauna a jeho německé manželky Judith Braunové. V roce 1963, když byly Nicole 4 roky, se rodina přestěhovala do Kalifornie, do rychle se rozvíjející části Orange County, jižně od Los Angeles. Byla surfařský maniak. Vyrůstali jsme na pobřeží a ona měla od malička své vlastní malé prkno. Tam, kde jsme jezdili, byly perfektní surfařské podmínky. Věkem si byly nejbližší Nicole a Dennis.
Na střední škole byly obě sestry považovány za typické krásné kalifornské dívky. Lidé jimi byli okouzlení. Obě maturantky byly jako princezny. Nicole a Dennis znali všichni. Okouzlující Nicole navštěvovala školu Dana Hills a okolo roku 1976 začala uvažovat o budoucím uplatnění. Jedním z jejich učitelů byl Bill Prestridge. Chodila do mé žurnalistické třídy a jednou jsme se tam bavili o budoucí kariéře. A když přišla na řadu Nicole, pamatuji si to přesně, řekla, že si vezme někoho bohatého. Celá třída se zarazila a všichni se dívali jeden na druhého. Řekli jsme jí, ale Nicole, to přece není žádná práce. Seznámili jsme se, když chodila na Dana Hills. Chodil jsem tam skoro každý víkend. Fotil jsem ji, protože jsem potřeboval fotografie do školního projektu. Ona a Dennis, fotil jsem je často. Byly to nejhezčí holky, jaké jsem kdy viděl. Hotové modelky. Jedna hezčí než druhá. Nicole měla talent i na fotografování, čímž svého starého kamaráda Davida Lebona mile překvapila. Po střední škole se chtěla věnovat fotografování jako já. Vysvětloval jsem jí vše, co okolo fotoaparátu potřebovala, clonu, expozici, hloubku ostrosti. Jednou jsem se jí zeptal, neuvažovala si, že půjdeš na fotografickou školu? Byla výbornou fotografkou. Vždy měla nejnovější typ aparátu. Věděla, kde je nejlepší světlo, byla velmi vnímavá. Než by Nicole cestovala stovky kilometrů na sever do fotografické školy, odjela za svým starým přítelem Davidem Lebonem do Los Angeles. Našla si práci a nastěhovala se k němu, aby se podělili o nájemné. Neměli jsme vztah. Bydlel jsem v jednopokojovém bytě, protože jsem si víc nemohl dovolit. Ona spala v mé posteli a já, pokud se pamatuji, na zemi bez spacáku. Nakonec jí při hledání práce nejvíc pomohlo, že byla mimořádně hezká. Našla si místo ve známém klubu Daisy v Beverly Hills. Vítala v něm místní hvězdy a tam se také seznámila s O.J. Simpsonem. Daisy byl soukromý klub, kam se uchylovaly filmové hvězdy. Každý, kdo něco znamenal, tam chodil. Když Juice poprvé uviděl v klubu Daisy novou tvář, byl známou osobností. Ale jeho fotbalová kariéra se již chýlila k závěru, stejně jako jeho manželství s Margaret. But unfortunately, money and fame is no cure-all for, I guess, personal understanding. Po tříletém vztahu s Nicole se O.J. Simpson se svou první ženou konečně rozvedl. V únoru 1985 se oženil se svou novou princeznou ve svém rockinghamském sídle. Byli jsme mezi pozvanými, bylo to skvělé, fotil jsem, udělal jsem stovky svatebních fotek, byla to zkrátka nádhera. Prostě mejdan, svatba, kde všechny znáte, bylo to perfektní. Zařídili si sídlo v Rockinghamu a v roce 1988 již měli dvě děti, holčičku Sydney a chlapce Justina. Byli prezentováni jako ukázkové manželství. O.J. se jako fotbalová legenda rád nechával vidět s křehkou Nicole v náručí. Nicole prožívala hollywoodský sen a se svou novou rolí se dokonale zžila. Na rozdíl od manželek, které rády pózovaly v záři reflektorů, se raději ujímala charitativních projektů a setkávala se s osobnostmi. Nebyla jako ony. Samozřejmě byla součástí módní scény, ale ve skutečnosti nejraději chodila v kraťasech a žabkách. Říkala jsem, že je to hippík mezi nastrojenými snoby. Měla ráda přepych, ale zároveň byla citlivá a přívětivá. Když jste byli na dně, ona vám pomohla. V
V roce 1988 rodina obývala sídlo za 5 milionů dolarů a za sousedy měla hollywoodskou smetánku. Měla pronajatý byt v New Yorku, vlastnila dům za 2 miliony na pobřeží Laguna Beach. Její dům na pobřeží. Měla ho hezky zařízený, ale hlavně to bylo pláž, písek, plavky, žvíkačky, kraťasy a žabky. To bylo její. A samozřejmě oba měli svá Ferrari. Ano, měla Ferrari. Bylo to auto na pláž. Jezdili jsme se s ním koupat. To nebyla neúcta, prostě tomu nepřikládala váhu. Její zahálčivý život byl nekonečnými prázdninami. Většinou v doprovodu jejich sester. Jezdili jsme společně lyžovat. Na Havaj. Pomáhali jsme si s výchovou dětí. Občas jsme zajeli do New Yorku. Byly to šťastné chvíle. Nebylo to vždy špatné, jako ostatně většina věcí v životě. Ale když to bylo špatné, tak to bylo opravdu špatné. Navzdory všem autům, prázdninám a luxusnímu vybavení naráželo Nicolino zdánlivě dokonalé manželství na jeden problém. OJovu prchlivou povahu. Žárlivost doháněla fotbalovou legendu k zuřivosti. Nicole se to snažila ustát. Nicole byla zvláštní. Dokázala ho vytočit tak, že se přestal ovládat. Kdybych tušil, jak to dopadne, kdybych věděl, co vím dnes, některé věci bych změnil. OJ byl hrozný sobec. To bylo stále OJ tohle, OJ tamhle to, pořád jen OJ. To byl celý on. Bezradná Nicole navštěvovala psychoterapeutku, doktorku Susan Forwardovou. Nicole byla velmi složitá osobnost a byla ve velmi složité situaci. Vzala si hvězdu, která vydělávala hromadu peněz. Užívala si ve velkém stylu, měla spoustu výhod, takže neviděla důvod k rozvodu. Stále doufala, že se to zlepší. Neviděla jsem to. Navenek to vypadalo normálně, protože oběti domácího násilí se snaží většinou všechno ututlat. Nikdy o svých problémech nemluvila. Když to pak řekla, nemohla jsem tomu uvěřit. Než se to stalo, neměla jsem o domácím násilí ani tušení. S temnou stránkou OJovy osobnosti se Nicole setkala dávno před svatbou. Při jedné hádce rozmlátil čelní sklo jejího Mercedesu. Byl to fotbalista a dobrý. Ta zuřivost v něm zůstala. V řadách profesionálních sportovců se domácí násilí vyskytuje velmi často. Hlavně u fotbalistů, protože vyrůstají a sportují v drsném prostředí a žijí v obklíčení ženami. Myslí si, že jsou všemocní a že si mohou všechno dovolit. Měl sbírku nožů. Když zjistil, že se jich bojí, neváhal to využít. Manželka mi říkala, že se Nicole bála. OJ jí prý jednou vyhrožoval, že ji rozseká na kousky. Neustálé hádky se stupňovaly. Nicole se bála tak, že volala policii. Zanedlouho přijede policie naposledy, aby vyšetřila dvojnásobnou brutální vraždu. 12. června 1994, 11 hodin, 30 minut, Los Angeles. Nicole Brownová strávila dopoledne nakupováním pro své děti. Pro dceru Sydney, která bude mít večer dětské představení, koupila kytici žlutých růží. Večer uvidí svou 8letou holčičku tančit naposledy. V 11 hodin večer bude Nicole Brownová mrtvá. Asi 15 kilometrů odtud v místním klubu hraje její ex-manžel O.J. Simpson se svými přáteli po ranním golfu partičku žolíků.
Později vypověděl, že zabíjel čas před tanečním vystoupením Malé Sydney a potom chtěl chytit letadlo do Chicaga. Z lidového předměstí v San Francisco, kde se Simpson v roce 1947 narodil, musel urazit dlouhou cestu. Oriental James Simpson nenáviděl své jméno. Od malička byl známý jako O.J. nebo pod přezdívkou Juice, kterou dostal, když začal hrát fotbal. Pocházel z chudé rodiny a kvůli nedostatku vitaminů trpěl malý O.J. rachitidou. Proto musel v mládí nosit ortézy, což mělo ku podivu pozitivní vliv na jeho budoucí hvězdnou kariéru. Jako malý se často účastnil pouličních hrvaček a skončil v polepšovně. Zde se malý O.J. rozhodl, že se stane slavným. One of the things I wanted most as a kid growing up in the ghetto was not money, it was fame. I wanted to be known. I wanted people to say, "Hey, there goes, you know, O.J." Od začátku byl jeho výhodou vrozený talent. Běhal jako blázen. Jednou na univerzitě zaběhl ve štafetě světový rekord na 400 metrů, tak byl rychlý. Setkal jsem se s ním někdy v 60. letech, když hrál za městskou střední školu v San Francisco. Tam na sebe upozornil. Potom postoupil do USC. Když dostal míč, udělal 2 yardy, potom další 2, pak 4 a nakonec 45. Byl úžasný. Perfektní running back. V roce 1969 byl 22-letý Simpson jedničkou Národní ligy a podepsal s Buffalem draft za $350,000. To byla v té době vysoká částka. Lámal jeden rekord za druhým. Největší postup v útoku během sezóny, největší postup v jedné hře, nejvíc touchdownů v sezóně. Ale O.J. měl ještě jednu výhodu. Měl jisté kouzlo. Toho přivedlo před televizní kamery a tak se dostal do mondénního světa celebrit. Chudý chlapec ze San Francisca si nemohl přát víc. Každý sportovec je egoista. Musí být. Byl takový egoista, že musel vyhrávat i bezvýznamné hry s přáteli. Myslím, že v zápisech úderů golfu občas trochu švindloval. Já jsem žádná hvězda nebyl, nemusel jsem švindlovat. Když jsme hráli Monopoly, vždy musel vyhrát. Ať jsme hráli cokoliv, musel vyhrávat. Nezáleželo na tom, o co jde, musel vyhrát. Ať jsme šli kamkoliv, vše se točilo kolem OJ. Přesně tak lidé nabývají dojmu, že jsou něco extra. Sportovcům, skutečně dobrým sportovcům, od jejich 7-8 let pořád někdo podlézá, protože všichni chtějí být vidět ve společnosti vítěze. Přehlížejí se nejdříve malé a postupně stále větší prohřešky. A dítě se naučí, že si může dělat, co chce. Co z něho může vyrůst? Dělat si, co chci, bylo pro Simpsona smyslem života. Po novém roce 1989 se jeho 4leté manželství s Nicole dostalo do nové, zatím nejhlubší krize. Policie dostala hlášení o domácím násilí a dorazila k Simpsonově sídlu. Zazvonili u brány, majitel domu je však odmítl pustit dál. Mezitím spoza stromu vyběhla polonahá Nicole a křičela na policisty, že jí chce manžel zabít. Pracuji s lidmi, kteří se mění. Dělám to dlouho. Musím říct, že všichni násilníci mají naprosto nevyzpytatelnou povahu. Nikdy nevíte, co od nich můžete čekat. Pamatuji se, že jsem ve zprávách slyšel, že ji drží doma jako ve vězení. Rozčílilo mě to. Bylo to poprvé, co jsem viděl něco takového. Víte, byl to hrubián a násilník. Užila si s ním své.
O.J. Simpson byl obviněn z útoku na Nicole, ale nepřiznal na incidentu žádnou vinu. Byla mu nařízena psychiatrická léčba. Byla to šaškárna. Pár jeho přátel mu poskytlo telefonické konzultace. Pokud vím, asi dvakrát nebo třikrát. Policie při každém příjezdu našla množství důkazů. Všechny svědčily o tom, že O.J. Simpson je nevyzpytatelný a nebezpečný. Další postup byl vždy stejný. Nicole mu vždy odpustila a O.J. to vždy udělal znovu. Mělo to tradiční průběh. Období klidu. Nicole si myslela, že se snad změnil. Potom se něco stalo. Něco řekla nebo udělala. Jemu se to nelíbilo. Konflikt mohlo spustit cokoliv. Následovala hádka, případně bití. Potom přišla, jak já říkám, předstíraná lítost. Miluju tě, neopouštěj mě, nemohu bez tebe žít. Už to nikdy neudělám, slibuju. Ona mu uvěřila. A celé to začalo znovu od začátku. Nakonec toho měla Nicole po 7 letech manželství dost a v roce 1992 se s O.J. Simpsonem rozvedla. Bylo to na Silvestra 1992, byli jsme v restauraci s Pagou. Řekla, pojď se mnou na toaletu a já dobře a ona, dnes jsem požádala o rozvod. Ale to nebyl konec násilností. 25. října 1993, necelý rok před její smrtí, byl O.J.ův výstup náhodou nahraný na pásku záznamníku, když Nicole volala policii. Pouhých 5 dní před Nicolinou vraždou volala pracovníkovi ženského útulku žena, která se představila jen jako Nicole. Řekla mu, že se velmi bojí o život. Nicole vídala O.J. Simpsona i po rozvodu a nadále byla obětí jeho neustálých útoků. Ale protože cítila bezzubost právního systému, tentokrát nechala uložit v depozitu fotografie svých šrámů a podlitin. Denise vyfotila její tvář plnou ran, takže měla důkazy o násilí a mohla požádat o svěření dětí do své péče. Bála se o sebe i o děti. Ty fotky jsou hrozné, opravdu hrozné, naštvu se, kdykoliv je vidím. Nechápu, jak někdo může ženu tak hrozně zmlátit. Prostě hrozné. Dvanáctého června 1994. Přesně ve 14 hodin 18 minut O.J. Simpson volal z klubu své bývalé ženě. Servírka, která v klubu pracovala, vypověděla, že do telefonu křičel. Za 8 hodin bude Nicole zavražděna. Tento a další hovory, které uskutečnil O.J., Nicole a další členové její rodiny pomohou vyšetřovatelům sestavit přesnou časovou osu dvojnásobné vraždy, ke které brzy dojde. Dvanáctého června 1994. 16 hodin 40 minut. Střední škola Paula Rivera v Brentwoodu v Kalifornii. Nicole Brownová sedí vedle své matky a svých dvou sester Dominiky a Denise. Nicole zbývá posledních 6 hodin života. O.J. Simpson přijel o něco později a posadil se za Brownovi. Nicole ho demonstrativně ignorovala. Měla dobrý důvod.
Bývalý manžel Nicole před pár dny vyhrožoval, že ji nahlásí finančnímu úřadu, protože není dořešený prodej společného majetku. Nicole se musela vystěhovat ze svého domu, protože jinak by musela platit vysoké daně. Před 2 lety, když byl potvrzen jejich rozvod, si Nicole myslela, že bude moci začít nový život. Bez OJ-je a jeho útoků. V lednu 1992 se přestěhovala do pronajatého domu. Později dostala vypořádání majetku ve výši téměř $500,000 a výživné $10,000 měsíčně na děti. A zůstalo jí Ferrari. Myslím, že se v té době začala stavět na vlastní nohy. Uspořádala si život. Uvědomila si, že privilegia a životní styl, který do té doby vedla, nejsou tak důležité, jak si myslela. Realita byla jiná. Musela se rozhodnout, co bude dělat dál. Našla si čas na sebe, ale nikdy to nebylo na úkor dětí. Nicole nikdy od svých 18 let nebyla sama. Nyní, když skončila život reprezentativní manželky, začala objevovat úplně nový rozměr vztahů s opačným pohlavím. Nepamatuji si, že by někdy řekla, jdu na rande. Scházela se s muži, dělalo jí dobře, že jí obdivovali. Vyptávali se, ale nedočkali se odpovědi. Ano, flirtovala s nimi, jako většina ostatních. A užívala si to, protože velmi dlouho nic takového nedělala. Přestože O.J. Simpson také začal nový život a našel si novou přítelkyni, nový život, který vedla Nicole, mu vadil. Když se chtěla s někým sejít a on to zjistil, byl vždy pěkně naštvaný. V době tanečního představení se Nicole zlobila, protože OJ jí vyhrožoval, že ji udá finančnímu úřadu. Tvářila se, jako by tam nebyl. Dostalo se mu odmítnutí na veřejnosti, na dceřině tanečním představení. Násilníka nemůžete veřejně odmítnout. Probudí se v něm nenávist. Osmnáct hodin 40 minut. Nicole s rodinou po tanečním představení přichází na oslavu do restaurace Mezzaluna, kam chodila pravidelně. Mezzaluna byla velmi neformální italská restaurace v sousedství. 25-letý číšník Ron Goldman Nicole a její rodině blahopřeje a prohodí pár slov. Byli známí. O 4 hodiny později bude pohledný mladík, který se chtěl stát hercem, druhou obětí dvojnásobné vraždy. Ten večer obsluhovala i servírka Tia Gavin. S Ronem Goldmanem jsme procházeli knihu rezervací, abychom věděli, kdo přijde, a vše připravili. Najednou řekl, tyhle lidi znám, radši bych, kdybys je obsluhovala ty. Nehodí se obsluhovat známé. Potěšilo mě, že budu připravovat a obsluhovat tak velkou tabuli. Nicole objednala rigatoni se špenátem a sýrem a láhev dobrého Chianti. Večeře byla slavnostní. Ale 4 hodiny před svou smrtí udělala Nicole své matce překvapující doznání o svém vztahu k O.J. Simpsonovi. Matka mi vyprávěla, že ten večer se k ní naklonila a řekla, zůstane navždy v mém srdci. Potom všem, co s ním musela prožít, řekla, zůstane navždy v mém srdci. To už něco znamená. To něco byla vzájemná posedlost. Nebývá posedlý jen jeden z páru, ale oba. Byly to neustálé rozchody a návraty a znovu rozchody a návraty. Myslím, že přesně o to v tomto případě šlo. Přibližně ve 20 hodin a 40 minut Nicole zaplatila účet. Zbývaly jí poslední 2 hodiny života. Myslím, že odešli všichni téměř najednou. Před dveřmi se zřejmě rozloučili a každá z rodin se vrátila domů svou cestou.
Vyšetřováním případu vraždy byl pověřen detektiv Tom Lenk, který později sestavil časový sled událostí. Po večeři přešli na druhou stranu ulice. Nicoliny rodiče, Lou a Judith, odešli z restaurace, nastoupili do auta a odjeli pryč. Nevšimli si, že Judith ztratila brýle. Nicole, Justin, Sydney a její kamarádka šli z restaurace Mezzaluna na zmrzlinu. Potom vyrazili domů. Kamarádku malé Sydney vyzvedla její matka a obě odjeli domů. Pro děti to byl závěr báječného dne. Tou dobou si O.J. Simpson a herec Kato Kaelin, který u Simpsona zadarmo bydlel v přístavbě pro hosty, zajeli Simpsonovým Bentleym koupit něco k jídlu. Bývalá fotbalová hvězda si objednala burger a Kaelin si dal kuřecí sendvič s hranolkami. Cestou zpět do Simpsonova sídla v Rockinghamu O.J. ukusoval burger, zatímco Kaelin si jídlo šetřil na doma. O půl hodiny později Nicole zavolal přítel, který byl třetí den na drogové odvykací kůře. Nicole dala děti spát, když znovu zazvonil telefon. Tentokrát jí volala matka. Na záznamníku byl ve 21.42 nahraný matčin hlas. Myslím, že jsem v restauraci ztratila brýle. Neskusíš se zeptat, jestli je nenašli? Další vyšetřování ukázalo, že tato náhodná drobná nepříjemnost přivedla číšníka Rona Goldmana přímo na místo činu. Června 1994, Los Angeles, Kalifornie. Přibližně 10 hodin večer. Nicolina matka Judith krátce předtím, při odchodu z restaurace, náhodou ztratila brýle. Nicole zavolala do restaurace Mezzaluna, kde jí číšník Ron Goldman sdělil, že se brýle našly. Ron mi řekl, víš, znám se s Nicole, vím, kde bydlí. Až pojedu domů, stavím se tam. Pochopila jsem, že jsou kamarádi. Přiznám se, že by mě nepřekvapilo, kdyby chtěl víc. Ale obecně se všichni, kdo ho znali, domnívají, že byli pouze přáteli. Za necelou hodinu budou oba nalezení mrtví. Všechny události, které nakonec vedly k vraždě, byly zcela nevinné. Bez ohledu na spekulace, které se později objevily. On v tom byl naprosto nevinně. V téže době krátce po 10. večer. Simpson se snažil sehnat svou přítelkyni, ale telefon nebrala a on jí nenechal vzkaz. Nicole si ve svém domě na Sounds Bundy Drive napustila vanu, zapálila svíčky a chtěla si trochu odpočinout. Ron Goldman mezitím v restauraci Mezzaluna sklízel věci. Bavil se s barmanem a potom odešel. Chvíli přede mnou, protože ten večer jsem zamykala já. Goldman jel domů, aby se převlékl z pracovního. Půjčil si od kamaráda auto a jel Nicole zavést matčiny brýle. Vstupní branka domu byla otevřena. Světla v domě i na verandě byla rozsvícena. Nicole neměla boty. Předpokládám, že čekala, že jí brýle doveze. Potom k tomu došlo. Výpovědi potvrzují, že ještě ve 22.30 muž a žena, kteří náhodou procházeli kolem Nicolina domu, nic podezřelého nepozorovali. O pouhých 10 minut později bylo vše jinak. Důkazy nabízejí dva nebo tři možné scénáře. Mohl napadnout Goldmana. Goldman mohl
napadnout jeho, kdo ví. Co se stalo, nevíme. Víme jen, že svědci slyšeli mezi stromy přes ulici někoho křičet, přibližně v době, kdy k tomu došlo, asi 80 metrů východně. Ron Goldman a Nicole Brownová byli brutálně napadeni neznámým vrahem nebo vrahy. Před domem zůstala na zemi v tratolišti krve ležet dvě těla. Oběti měly nožem podřezaná hrdla a mnoho bodných ran. Nicole měla hlavu téměř oddělenou od trupu. O 20 minut dříve ve 22:20 zastavila před Simpsonovou rezidencí limuzína, která ho měla odvést na letiště. V noci letělo obchodně do Chicaga. Ale řidič nemohl interkomem nikoho sehnat. Během čekání spatřil, jak ve tmě kráčí přes pozemek muž a míří k domu. Řekl si, vypadá jako on, zkusím to znovu. Znovu zavolal a Simpson odpověděl, ano, procházím se kolem domu, to je v pořádku, hned jsem dole. Dolů přišel téměř v 11 večer, takže měli trochu zpoždění. Nakládali zavazadla, která na příjezdové cestě osvětloval jen slabý svit měsíce. Kaylin řekl, naložím to, ale Simpson, nesahej na to, naložím si to sám. A on, dobrá. Měli celkem 5 zavazadel. Naložili je do limuzíny a odjeli. O hodinu později už byl O.J. Simpson na palubě letadla. Krvavé stopy zavedou na místo vraždy první svědky. Června 1994, 23 hodin, 45 minut. Na místo hrůzného činu přicházejí sousedé Nicole Brownové. Po ulici zoufale pobíhal Nicolin pes. Nohy měl potřísněné krví. Pes je nakonec zavedl k pobodaným tělům Rona Goldmana a Nicole Brownové, kteří byli už víc než hodinu mrtví. Asi ve 3 hodiny ráno mi volal domů můj poručík John Rogers a nahlásil mi dvojnásobnou vraždu v západní oblasti LA. Když jsem dorazil na místo, oblast byla zajištěná. Boundy Drive byla prakticky zablokovaná a zabezpečená. Udělali jsme základní obhlídku, odebrali vzorky krve a zajistili důkazy. Byla to úmyslná vražda. Oběti nebyly okradené, neudělal to žádný feťák. Byli podřezaní, pobodaní a ona měla téměř uříznutou hlavu. Druhý den jsem byla ve škole. O přestávce mi volal vedoucí restaurace a řekl, že Ron se od rána neukázal v práci. Asi o hodinu později někdo řekl, viděli jste zprávy? Byla zavražděna Nicole Brownová a ještě někdo, nějaký chlap. A hlavou mi blesklo, proboha, snad to není Ron. Ron byl zavražděn. Šel jsem ven a cítil, jak mi buší srdce. Dostal jsem se tam asi hodinu a půl potom, co odvezli těla, ale stejně jsem byl otřesen. Byl jsem ve svém bytě v Culver City. Když mi volali, nemohl jsem tomu uvěřit. Myslel jsem, že se mi to zdá. Byla to nejstrašnější zpráva, jakou jsem kdy slyšel. Bylo to hrozné. Druhý den volali O.J. Simpsonovi do Chicaga. Vrátil se nejbližším letem. Byl to šok, nebyl jsem na to připraven. Ve čtvrtek jsem se s ní měl setkat a ona byla mrtvá.
Bylo to těžké, moc těžké. Potom přišel OJ, potřásl mi rukou a poděkoval, že jsem byl jejím přítelem. Bylo to jako zlý sen. Začínal jsem si uvědomovat, jak k tomu asi došlo. Bylo to od něho trapné a bylo mi to nepříjemné. V zápětí byl Simpson obviněn z dvojnásobné vraždy. V bizarním pokusu vyhnout se vězení prchal O.J. Simpson se svým přítelem A.C. Cowlingem v bílém Fordu Bronco po kalifornské dálnici, pronásledován policejními vozy. Simpson si držel u hlavy pistoli, zatímco policejní vyjednavač ho po telefonu přesvědčoval, aby se vzdal. Během 9měsíčního procesu došlo na praní špinavého prádla. Jules byl označován za podlého tyrana vlastní manželky. Los Angeleská policie byla obhájci na oplátku obviňována z rasismu a povrchnosti. Nakonec žaloba nedokázala porotě předložit nezvratné důkazy a O.J. Simpson vyšel ze soudní síně osvobozen. Brownovi a Goldmanovi podali žalobu u občanskoprávního soudu a uspěli. O.J. Simpson musel zaplatit odškodnění ve výši 33 milionů dolarů. Památka Nicole Brown Simpsonové žije dál v názvu fondu, který má předcházet domácímu násilí. Nebyla ušlápnutá manželka, jak si mnozí myslí. Byla živá a veselá. Neuvěřitelně veselá. Byla to milá, velmi milá dívka. Proto je to pro mě těžké, protože mi moc chybí. Energická, veselá a krásná. Chci říct, že nezneužívala svou krásu. Nebyla nafoukaná. Byla světlo mého života. Chybí mi. Chybí mi její telefonáty. Chybí mi její hlas. Je to smutné. Pláču, protože mi chybí. České znění připravili Radek Panchartek, Valerie Zavadská, Libor Terš, Vladimír Kudla, Jiří Valšuba, Jana Hermachová, Hana Somolová, Zdeněk Hrubý, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Kišnovský a Janoš Vaculík. Česká televize 2011. Thank you.
Musím ještě doklepat jeden projekt. Kratina ho potřebuje mít ráno na stole. Další půda? Přesně tak. Na koho to napsal? Nevím, zas nějaký důvodce. Máš podnikavýho šéfa. Poslyš, nechci změnit téma. Klidně. Nebo si zase budeš myslet, že žárlím. A nežárlíš? Ne. Taky nemáš na co. Kratina. Tady Liška. Už jsme se dlouho neslyšeli, pane inženýre, vidíte. Buď jste se spletl ve mně, nebo já ve vás. Dohodli jsme se přece, že... To bylo před 3 měsíci. Ani se mi po vás nestýskal. Chápu. Jenomže ten vagon cementu, kterému jste vy změnil adresáta, si já nemůžu nechat ujít. Jaký cement? Portlandský, pane inženýre, portlandský. Číslo faktury 38504. Můžete si to překontrolovat. Zavolejte mi večer domů. Přesně v 6. Zavolám přesně v 6. Družstvo domov. Okamžik. Evičko, jedu teď na tu schvalovačku a vrátím se odpoledne. Ve 14 máte být na ředitelství u soudruha Bárty. Jo, já vím, děkuju. Promiňte. No, prosím. Už je tady. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Tak, jak to tady vypadá? No, vypadá to dobře, jenom domov už tady chybí. To rád slyším. Kdyby už tady byl, tak všechno bude, jenom my nebudeme. No, dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Jsme se báli, že jste na nás zapomněl. Jak bych mohl, paní Šrubařová? 20. října přesně 7:00. Ale šlo by to trochu dřív. Víte, jaké v říjnu bude počasí? No, tak to víte. Sluníčko vám asi svítit nebude. S tím moc nepočítejte. Nejradši bych byl, kdybyste přijeli už zítra. Já taky, pane Šrubař. Ale jak to mám udělat? Všecko plný. Jedině, že by někdo odřek. A to nikdo neudělá. Přesně tak. A co kdybyste někomu... 5. září. Dobrý den, pane inženýre. Je tam někde kříž? Moment, hned zavolám. Pane mistere. Tak jak? Dobrý, zítra jsme hotoví. Výborně. Ve čtvrtek bubenč. O, Rosemary, buď mojí. To výše bude. Bilecká, co je s tím pivem? Kratina. Furt mají nějaký kšeftíky. Nech bejt. Kratina je náhodou prima. Za jinýho bychom se takhle neměli. To by netvrdil. O, Rosemary, buď mojí. Tak už mojí sakra někdo dejte. Da-dí-da-dí-da-dí-dam. Bárto, promiň, prosím tě. Trošku jsem se opozdil. No, tak tě vítám. Děkuju. Tak jak? Ano? Nebo ne? Ne. Zatím ne. Nadřel jsem se jako pes člověče. To víš, dneska není 68. Na ministerstvu je řada nových lidí. A vy mají pravdu, proč jsou dvě družstva, která stavějí skoro na chlup stejný domky, když se můžeme spojit a dělat produktivněji. No naštěstí se zase našly objektivní příčiny, proč to nejde. Něco zařídila švagrová, s Lojzou jsem se sešel na ono. Mimochodem, proč tam nebyl? Takovej vášnivej Nimrod. Bejvávalo, bejvávalo. Musel jsem se rodinou, znáš to? Buď klidnej. Rok se nic dít nebude. A pak? Rok je dlouhá doba. Marto, člověk musí myslet dopředu. Volá se po inovaci. Připravíme novej rodinný domek
Samozřejmě z tohohle typu. Za to modernější a dražší. Jiná družstva nám nebudou moc konkurovat, no a my převezmeme jejich výrobu. No konečně. Lucko, podívej, kdo přišel. Hm? Tak co? Lucinko, jak jsme se měli celý den. No tak jak, no? Můžeš jí pochovat, večeře bude hned. Nezlob se, musím si ještě něco zařídit. To máme pěknýho tátu, víš? Liška, můžete být naprosto klidný, pane inženýre. Na mě je spolek, dovedu mlčet jako hrob. Samozřejmě, když vím proč. Kolik? Rovných 10. Ano? Ano, 10. Doprave dolní basy na jogurty. Rozumím. Před mlékárnou na Valtéském náměstí. A proč ne ve sněmovní ulici jako minule? To je moje věc. Rozuměl jste dobře? Rozuměl. Na Valtéském náměstí. A kdy? Ve středu v 11 večer. O 20 minut později si vás dovolím zavolat domů pro kontrolu, abyste se na tom Maltézáku nezdržoval přes čas. Na vás jsem tak zvědavý. To já vím. Proto ta opatrnost. A nebylo by lepší jednat přímo? Určitě bychom se domluvili. A tomu sám nevěříte. Tak jsme domluvený, pane inženýre, ve středu. Ano, halo? Co chceš? Nic. Večeře je na stole. Pane Schulz. Jste poslední. To víte, chtěl jsem to tam dorazit. Ha? Pivo je v base, pánové. Chcete nášup ještě, prosím? Má to tu pěkný. Taky nám to trvalo, než jsme takovouhle parcelu sehnali. Ona to byla vůbec rychlovka, že jo? Proč myslíte? No, že jsme ten domek neměli v měsíčním plánu. To máte pravdu, jenže jistota je jistota a nejdůležitější je mít klíč kapse. Co mi pak budou platit peníze, těma se nepřikryju, že? Rašíte prosím ještě? Já mám. Ne, děkuju. Dneska není tak důležitý peníze vydělat, jako vědět, kdy a komu je dát. Jsme v Atlantiku. Muž je kuchař, já dělám barmanku. Přijďte k nám na nějakou specialitku, až budete mít chuť. Atlantik? Velice rád, děkuji. Nebo pánové, manžel vám tu specialitku udělá tady, v téhle kuchyni, ale až bude smontovaná. Ale jakou specialitku? Kdyby tak byl bidet? Šefičku, já bych věděl o bidetu. No to by bylo fajn. Kolik? 2 kila. To je za obstarání, fakturu dostanete od podniku.
No jistě. Hmm. Tak co? Dobrý den, pane Kříž. Nazdár, Jirinko. Tamhle je A hele, tady budu mít trávník. Jo. Čistý, nádherný trávník jako mlad. Jo, viděl jsem to v jednom zahraničním časopise. Tak si to řeknem. Tak pojďte, pane císař. No, bidetka, nepředbíhat. Já vám dám bidetku. Pan Pokorný? Tady. Kluci, podívejte se. Hele, já mám o 5 kilo míň. No, to je v pořádku. To já si tedy nemyslím. Hargot, já mám taky o 5 kilo míň. Všichni máme o 500 míň. Dodali jsme jeden domek o měsíc později. Tak proto. Dodali jsme jich 8 jako každý jiný měsíc. Jo, ale ten v Holešovicích jsme dodali o měsíc později. Do toho nám nic není. To je fakt. Jenomže tím, že jsme ho nedodali, se zákazník otočil a podnik zaplatil penále, jasný? To je v pořádku, Jiřinko. My si to tady vysvětlíme. Já nevím, co bychom si vysvětlovali. Ale děti. Do podnikových věcí nám nic není. Naschledanou, Jiřinko. Naschledanou. Hele, kluci. Dneska jsme opět z továku přišli. Příště nám je Kratina napíše ze zvláštního fondu odměn stačí. Tak proč to neudělal dneska? Mohl to udělat. Jenomže to by jsme nebyli exemplárně potrestaní. Takhle se může každý přesvědčit, že jsme přišli opět z továku. Možná příště dostaneme vodinu, to už je jiná věc, ne? Tak můžeme jí zasmakat. Kratina je náhodou fajn. Za jinýho bychom se takhle neměli. Jeden bidet. Ještě 50. Jak to? Vždycky bys za 100. Teď jsou modernější. Tak mi dej ten obyčejný. Není. Vždyť nikdo nechce. Každý si do té mrňavý koupelny dá místo bidetu radši pračku. Neber. Levnějc nekoupíš. Tady ještě 50. To je zlodějna. Kam to nesete? Je. Na osmičku zákazník si přeje bidet. A proč se o to staráte vy a ne zásobovací oddělení? Je. Máte na to fakturu? Samozřejmě. Předpokládám, že je to naposled. Nenechám se přivízt do maléru kvůli nějakým pitomostem. Ten nám tu ještě chyběl. Revít. Sám se pakuje a chudý mu by nepřál. Co pak o to? Místo je to nádherný. Ale problém je v tom, že vám nemůžu slíbit, že to za ty peníze postavím. Ale původně jste, pane inženýre, říkal, že... Vy taky nikdy nevíte, jestli dáte gol nebo nedáte. Teprve při detailní práci na projektu jsem zjistil, že budu muset udělat spoustu věcí, se kterými jsem tehdy nepočítal. No a o kolik myslíte, že by to mohlo vylíst? No tak maximálně 10, 15 tisíc. Prosím? No, a tady je teráska. To stojí za to, Pepiku. Něco hezčího těžko se ženeš. To vím. To vidím, ne? A těch 15 tisíc, nakonec vem to čert. To místo je fantastický. To se každej zblázní. To vím. To vidím, ne? Uch, to je výška. K tomu ty tramvaje odpust. Děkuju.
Tady je ten slíbený projekt, pane Matějíčku. Prohlídněte si to a kdyby se vám něco nelíbilo, zavolejte mi. Krásně. Nejlíp večer. Domů. No a myslím, že to bude v pořádku. No, tak si to tady pěkně zabydlete. A klíče potom dejte paní správcovi. Naschledanou. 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 Jo, Bartu odpoledne odvezli. Cože? Infarkt. Infarkt? No jak když jsem s ním včera mluvil, tak už nechtěl cigaretu. Hmm. Večer se má sejít schůze, budou se radit, koho místo něj. Jak to místo něj? Když všechno moc dobře dopadne, tak si v nemocnici poleží. Aby se nezačali o nás moc starat. Kde jsou ty faktury za cement? Uklízený, můžeš být klidnej. Spěcháš moc? Moc ne, tak akorát. Ty někoho máš? Záleží na tom. Někdy o nás dvou přemýšlím. Není to ztráta času? Těžko říct. Člověka napadají takové myšlenky. To já znám, zvláště večer. Někdy i ráno. Ráno mám vždycky kufr. Můžu tě pozvat na koňak? Tamhle mi zastav. Škoda, že nemáš čas. Co dělá dcera? Roste. Ahoj. Ahoj. A hezky se pobav. Nebuď zlej, Zbyňku. Osobně proti Kratinovi nic nemám. Ale myslím si, že na Bartovou funkci by měl být jmenovaný někdo jiný. A proč? Kratina je náš dlouholetý pracovník. Stál u reorganizace podniku. Celý chod má v malíčku. A je iniciativní. To jo, ale hlavně pokud jde o něj. To bych netvrdil. Moc lidí by se mohlo od Kratiny učit. A nejen jak organizuje práci, ale jak taky využívá pracovní dobu. Pracuje tady moc krát i do noci. Rád bych viděl, kdo z nás nekouká na hodiny. Jak jsi to myslel, že je Kratina iniciativní? Hele, nám tam není dvakrát to vysvětlovat. Kratina si šoupe stavby, jak se mu to hodí. Bez ohledu na harmonogram. Co na to vidíš špatného? Je operativní. Ale. Bylo by ti milý, kdybyste stáli? No tak vidíš, Kratina prohodí dvě stavby, když vidí, že by to na jedný kejchlo. Důvod, proč to dělá, jeden. Jaký? Love, kamaráde, love. Můžeš mu to dokázat? Tak vidíš, kamaráde, trby, závist. Koupil si vilu, má mladou ženskou, jenže dneska už si lidi závidějí i kravaty. A proč vy dva jste se vlastně s Kratinou rozešli? Promiň, že se tě na to ptám. Nemáš se proč omlouvat, časem bych ti to řekla sama. To není složitý, jo. Když jsme spolu začali chodit, tak byl dávno ženatej. Líbil se mi. Byl starší, zkušený. Zkrátka úplně jiný než všichni ti ostatní, se kterými jsem chodila předtím. A to ti nevadilo, že je ženář? Utěšovala jsem se tím, že je celý den se mnou. Někdy i víc. A co v sobotu, v neděli? To bylo horší. Těšila jsem se na pondělí. A pak byla jsem zamilovaná, Kratina sliboval, že se rozvede. No, teď se taky rozved. Jo. Ale ne kvůli mně. I když to tak ze začátku vypadalo. Takže mě zbylo akorát opisování projektu jako kšeftík. Zrovna před chvíli jsem dodělala koncepci jednoho projektu na půdu na nábřeží. Luxusní záležitost pro jednoho fotbalistu. Počkej. Co pak? Na nábřeží se dá ještě stavět? Ne, ale pan inženýr si to zařídil. Povolení ho stálo lahvinku koněku. Vyúčtoval si za ní 10 000 a stavebník je celý šťastný, jako to přišlo levně. To bys nevěřil, kolik mají některý lidi ještě dneska prachu. No, když se k ním dovedou propracovat, poslyš, a nemrzí tě někdy, že jste se spolu rozešli? No, neměla by ses nejhůř. To je sice pravda, ale když člověk ví, jak ty prachy vydělává,
Nikdy bych neměla jistotu, jestli už nebudu večeřet sama. Řečma se stejně nic nevyřeší. Vezmeš mi to prádlo na mandl? Jaký prádlo? Přece jsme se na tom včera domluvili. Ale prádlo, prosím tě. Já mám dneska jiný starosti než prádlo. Tak, pa. Pa. Přece se s tím nebudu vláčet sama, když jedeš vozem. Lucko, co to zase vyvádíš? Víš, co se děje u nás v podniku? Všechno je tam vzhůru nohama. Říkal jsem ti o tom Bartovi, ne? Prosím tě, je pro tebe něco důležitějšího než ten váš podnik? Je. Jenže tohle všechno si můžu dovolit jen díky tomu, co dělám. Dobrý den, pane inženýre. Bude, tačko, bude. Ale mohlo by nám trochu smrchnout. Uvidíte, že porostou. A ona řekla, to já neznám. Zase nějaká prasečinka, Františku, že jo? Ty nám ty kluky ještě zkazíš. A prosím tě. My už jsme, pane inženýre. Zbyňku, prosím tě, ten jeřáb na 14 se potřebujeme už zítra. Podíváš se na to? Jo, brkni mi, tak za 20 minut. Játra s knedlíkem. Co, zase už játra? Na dvojice jsou buchtičky ze šodo. Jak to, že tak časně? Nějak jsem nemohl dneska spát. To já bych spala jako kotě. Ani jsem se nestačila namalovat. Vezmeš si mě? Cože? Myslím sebou na ředitelství. Koho jiného tam můžou za Bartu dát? Dobrý tro. Dobrý tro. Jo, Evičko, udělejte mi kafe. Rovných 10. Ano, 10. Doprave dolní pasy na jogurty. Před mlékárnou na Valtéském náměstí. A proč ne ve sněmovní ulici jako minule? To je moje věc. Rozuměl jste dobře? Rozuměl. Na Valtéském náměstí. A kdy? Ve středu v 11 večer. Neruším? Ne, Ivanko, ne. Co je? Malá už spí? Chtěla jsem s tebou mluvit kvůli dovolený. Za chvíli bude volat Helena. Já vím. Pojedeme s nima do té Itálie? Asi ne. Proč ne? No, víš, já na to letos jaksi nemám. Nemáš? Jak to, že nemáš? No nemám! Spočti si, jaký mám fixní plat a co nás tohle všechno stálo. Tak jsme to neměli kupovat. Neměli. Každý někam jezdí, jenom my.
Promiň. Nemyslela jsem to tak. Já vím, měli jsme velké výdaje a přijdu a... Ale nemluv už o tom. Já jsem se unáhlil. Mám toho v poslední době nějak moc. Půjdem si brzo lehnout, hm? Mm-hmm. Mám ještě poradu. Musíš tam? Bohužel. Stel mi radši tady, v pokoji. A vypni si telefon, ať zase Lucku někdo nevzbudí. Pardon. Prosím. Jedny Winstonka. Ano. 24. Já bych si raději vzala jedny Sparty. Prosím. 69. Ještě zpátky, slečno. To je dobrý. Srdečné díky. Málem bych zapomněl. Dámu na F6. Dámou na F6? Ano. Já bych taky byla zapomněla. Něco tady pro vás mám. Caruso, to je unikát, Helenko. No hlavně, že teďko je váš. Ani nevíte, jakou jste mi udělala radost. Pak nevím, jak ho dlouho scháníte. Jak ho máte rád? Dobře, ale to od vás nemohu přijmout. Ale Toničku. To je krása. Dneska pro mě přijde zeťák. Nadělává nějaký hodiny ve fabrice. To víte, dvě děti. Jirku mám rád.
Na zeťáka jste měla štěstí. Na to jo. Tak, koněm na G4. Máš tam Beatles? Ne, ale můžu ti pustit něco jiného. Tak pust. Máte to tu pěkný. To táta koupil. To se prodává? Postavil to nějaký důchodce pro svýho syna. Ale pak to prodal. To nemáme nic jinýho. A co by si chtěl? Prosím tě. Gorilla kvartír. To chce přece koňak. Nebo vizoura. Když táta všechno zamyká. Tak vypijeme červené. Počkej, počkej. Já mám lepší. Nezlepte se, měl bych k vám takovou prosbu. Prosím. Mohl byste nám zahrát růžovou krinolínu? A v jaké verzi? Jak se to hrálo v roce 41 nebo v nějakém současnějším provedení? Jak to umíte? Já to nechám na vás. No. Já to umím ještě na 4 další způsoby. Tak tu z roku 41. Prosím. Děkuji. Co je, Čeče? Tak pojď, prosím tě. No tak pojď, slyšíš? Co
Pojď, pojď. No, zbláznil ses. Máš mě rád? To víš, že tě mám rád. A budeš mě mít rád pořád? Budu. Tak mě ještě pohlaď. Já už musím jít. Ne. Takže přijedu až zítra. Já vím, ale já vážně musím. Co tu děláš? No, pojď se, malá. Pojď. No, pojď. Jirko. Ježišmarja. Kotě. Chtěl jsem to. Kotě. Domů dětem. Proč? Zavolujte záchranku. Postřelili tady člověka. Slyšíte? Rychle! Doktora! Zavolujte bezpečnost. Čau. Tak zítra ve 4 před bijákem. Platí. Platí. Lukáš. Sakra. Ještě tady s Kejsinou. Prosím vás, paní, s námi nemůžete jít. Ne, prosím vás, vemte mě sebou, já musím, to je můj teď. Vemte, já musím, můžete. To nikdo, vemte mě sebou, prosím vás. Jirko. Mějte rozum. Takovej bůra. V životě nikomu neublížil. Ženu, děti zbožně držel od rána do večera jak bezeň. Tak... Já vím, hele. Říkám babku, že ti neublížil, tak kdo mu to mohl dělat? Proč? Kdo? Proč? Oni to zjistí, nebojte. Táta o dvou malých dětí, proč? Já za ním musím do té nemocnice. Nemůžete. My tam jedeme taky. Můžete jít s náma. Děkuju, to jste moc hodný, Toničku, děkuju. Kolik to dělá? Rovných 5. Prosím. Pojedete s námi.
Rozejděte se, prosím vás. Tady není nic k vidění. Rozejděte se. Rozejděte se, prosím vás. Provedu. Tak ještě jednou. Už jsem vám všechno vypověděl. Já vím. Snad si nemyslíte, že když zazněl výstřel, stál jsem před vinárnou. Vlastně už jsem se vracel dovnitř. Pochopte mě. Nikdo jiný tam nebyl. Nikdo jiný nic neviděl. Jste náš jediný svědek. Proto se ptám. Ale já opravdu nic nevím. Před výstřelem jste na náměstí neviděl nikoho? A po výstřelu neslyšel jste kroky nebo běh? Přemýšlejte. Vzpomeňte si. Úbohá paní Mráčková. Kratina? Udělal jste chybu. Kdo volá? Liška. Ten, o kterém si myslíte, že už není. O čem to mluvíte, prosím vás? Víte, co se tam stalo? Tam někdo zabil člověka. Já vím. Já jsem to tam nemohl dát. Ale ano. Jenomže to našli SMBáci. V obálce byly noviny, bohužel nevím jaké. Ale to snad nerozhoduje. Nerozumím vám. Tak já vám budu něco vyprávět. Přišel jste tam už před 10. Měl jste v ruce takovou sportovní tašku. Jenže raketa v ní asi nebyla. To nemyslíte vážně? To je škoda. Myslel jsem, že to vyřídíme mezi sebou. Takhle budu muset absolvovat ještě jeden telefon. Ne, já vám ty peníze dám. Musím si to ještě rozmyslet. Já se ozvu někdy v budoucnu. Počkejte. Nezavěšujte.
Hledáte někoho? Ne. Vlastně, možná, že byste mi mohl pomoct. A jako s čím? Víte, v noci tady postřelili člověka. Dobrý den. Dobrý den. Padej, padej, to není nic pro tebe. My o tom nic nevíme. Vrátili jsme se dneska z chaty a holka z chmelu. Tak promiňte, že jsem vás rušil. Vy jste od bezpečnosti? Ne. Tak co otravujete? Blázen. Co chtěl? Ale... Jak tady postřelili toho člověka? Kdo to byl? Přišel se zeptat, jestli o tom něco nevíme. To je hrozný. Člověk už aby se dneska bál vyjít na ulici. A proč si myslíš, že je blázen? Každej se má starat o své věci. Já bych se o takovéhle věci staral teprve tehdy, když by po mně stříleli. No jde jenom o to, aby třeba už nebylo pozdě. Jak to mluvíš s tatínkem? A jdi si uklidit pokoj. Šup, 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 šup. Ale nechy. Životy naučí. Prosím tě, tati, jak se jmenoval ten vousatý chlap, co nám tady tapetoval? Co pak já vím? No ten, co tak pěkně pískal. Kdybych si měl pamatovat každýho meloucháře, který se na tomhle kvartíru přiživil, to by hlavě nenosil nic jinýho. Přejete si? Dobré odpoledne. Dobrý. Chci se vás zeptat na jednu delikátní věc. Díval jste se v noci na ulici, když tady postřelili toho mládence? Díval. A viděl jste něco? Vy jste od bezpečnosti? Ne. Tak proč se o to zajímáte? No, byl to zeťák jedný mý známý. Přišel jsem k oknu, zrovna když u toho člověka někdo klečel. Rád bych vám pomohl, ale... Tak to se nedá nic dělat. Bohužel. Kdybych se něco dozvěděl. Hraju tady vedle ve vinárně. No. Tuma se jmenuju. A je Tuma. Dobrý den. Dobrý. Promiňte na okamžik. Chtěl bych se vás zeptat na takovou věc. Poslouchám. Můžete mi říct něco o tom maléru, co se tu v noci stalo? Vy jste kdo? Tuma. A je Tuma. Hraju tady vedle, ve vinárně. Aha. Přišel jsem k oknu, až když ten člověk ležel u chodníku. Zrovna se nad ním skláněl nějaký chlap. To jsem byl já. Vy? Tak co ode mě chcete, když jste měl všecko z první ruky? Vy jste na mě přece volal. To máte pravdu, ale já jsem... Nezlobte se, ale já mám strašně špatnou paměť na lidi. Dělám samoobsluze, víte, kolik mi tam přejde před očima lidí? A každej může být zloděj. Každý může něco otočit. Kdybych si měl všechny lidi pamatovat, já vás ani nepoznal. Vy jste od bezpečnosti? Ne. Tak proč se o to staráte? Myslel jsem, že jste třeba viděl něco víc, víte, něco, co by mohlo nějak souviset s tím, co se stalo. Helejte, já mám takovej dojem, že vám jde o něco úplně jinýho. O co? Zřejmě potřebujete najít toho chlapa, co střílel, jinak jste podezřeli, že je to tak? Cože? Tak do toho netajte druhý. Lucko? Luci? No? Mami, ha! No vidíš? Ještě no? No? Chirurgie? Buďte tak laskavá, tady je doktor Němeček u telefonu. Včera v noci k vám přivezli postřeleného muže z Malteského náměstí. Je to nějaký... No, jak se jmenoval? Jo, ano, ano, Fousek. Jiří Fousek. No, já jsem totiž zařizoval jeho převoz do nemocnice a... Cože? Zemřel? Děkuji. Tak co jste zjistil? Jak to myslíte? Pane Tumo, přes otázky jsem tady já. Proto jsem vás předvolal. Proč vás ten případ zajímá? No, protože to byl
řeťák jedný mý spolupracovnice, paní Mráčkový. No a? No, no a. Já nevím, jak se to stalo, ale já už jedu 40 let, ne, přes 40 let po vinárnách. Na konzervatoři jsem si s tím jenom přivydělával, to víte, měl jsem veliký plány. A nakonec jsem se těch vináren nezbavil. K věci, pane Tůmo. Já. A tu paní Mráčkovou znám od chvíle, kdy přišla jako servírka do Miramáre. To bylo v 36. Pane vyšetřovateli, to vy jste ještě nebyl vůbec na světě. Nebyl. No. A mezi tím se paní Mráčková stačila vdát, přivést na svět dvě děti, stát se babičkou čtyř vnoučat a ovdovět. A ten kluk, co šel po ulici, co ho zastřelili, to byl táta dvou z těch vnoučat. No. Já pořád ještě hraju a paní Mráčková skončila u nás v šatně. A navíc za tu dobu nade mnou vyhrála 2365 partií šachu. Hmm. Posaďte se. No, děkuji. Proč jste chodil po těch domech? No, protože mě to tak nějak nedalo. Copak je to možné, aby člověk šel po ulici a najednou ho někdo zastřelil? Jsme přece v civilizované zemi. A vy si myslíte, že se střílelo z půdy, že jo? No. Kde pak? Ze zaparkovaného auta. No počkejte. A po kom jsou teda ty vajgly? Nebyl na nich vůbec prach. Ty tam dlouho neležely. Kdo tam kouřil? To přenechte nám. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím. Potřebovala bych mluvit s panem Tůmou. Tak si počkejte chvilku. Zrovna teďko dohrál, tak sem přijde. Aha, dobrý večer. Dobrý večer. Winstonky nebo Sparty? Ne. Potřebovala bych s váma mluvit. Tak pojďte dozadu, ať se tu nepletem. Prosím. Tak prosím. Já jsem vám přišla poděkovat, že jste mě neschodil. To je v pořádku. Já jsem totiž přijela s Chmelu o den dřív a pozvala jsem si na návštěvu kluka z posledního ročníku. A vaši o tom nevěděli? Ne. Hm. Ale kvůli tomu jste snad za mnou nepřišla. No, když jste od nás odešel, tak jsem začala o všem přemýšlet. Ten večer, co se to stalo, jsem potkala na schodišti chlapíka, který nám kdysi tapetoval byt. No a pak, když jsem vyprovázela Boba... Bob to je ten... Ten. No, a pak když se mi provázala Boba, bylo něco se zámkem. A druhý den táta říkal, že do něj někdo vrazil hřebík. Takže jsem si myslela, jestli by to všechno nemohlo mít nějakou souvislost. A proč se neseberete a neohlásíte to všechno na bezpečnosti? Ale to jsem přece nemohla, když jsem tady jako nebyla. Naši by mě přetrhli. To asi máte pravdu. Ale počkejte. Víte něco bližšího o tom tapetáři? No, je mu necelých 30. Má knír. A je to takový kluk, za kterým se otočí každá holka. A víc nic? Umí dvojhlasně pískat. No. Ale jak se jmenuje, to nevím. A víte aspoň, kde pracuje? To vím. V podniku, který staví ty nový montovaný domky. Aha. Nějak domov se to jmenuje. Domov. Ale u nás to dělali Melouchem. Děkuju. Tak dobrou noc. Dobrou noc, slečno. A děkuju. Stalo se něco? Mně pořád není jasný ten motiv. A propo, pane Tůma, nevíte náhodou o nějakém slušném klavíristovi? Proč, prosím? U toho klavíru je už totiž dost dlouho prázdno. No, promiňte. Tak co, už ho chytli? Ne. Je to jenom otázka času. Pan Tůma zrovna teďko říká, že mu pořád není jasný motiv. Prosím vás, jeho přece nemůžete brát vážně. Promiňte, já jsem tady možná úplně špatně, ale mě to nějak nedalo. Co byste potřeboval?
Hraju na klavír v Malostranské vinárně, na Maltéském náměstí. Ale co my s tím máme společného? No to je právě ten propletenec. Před několika dny tam v noci zastřelili chlapce, zetě naší šatnářky. Jo, a to máte pravdu. Něco takového mi říkala žena. To víte, nemám čas ani si přečíst noviny. Ale pořád mi není jasné, proč s tím jdete zrovna za mnou. Protože naproti té mlékárně, co Jirku zastřelili, je dům. A na půdu, tedy na půdu toho domu, šel ten večer jeden váš zaměstnanec. Promiňte mi, ale já vám pořád nerozumím. Já vím, já se asi nevyjadřuju právě nejšťastněji. Vy myslíte, že by ten náš zaměstnanec? Ale to někde pách, z té půdy se nestřílelo. Balistické zkoušky dokázaly, že se střílelo z vozu. Z vozu zaparkovaného pod plachtou na náměstí. Prosím vás. Ale to snad není ani možný. No co si už dneska lidi... No víte, no je to hrůza. Ale je to fakt, je to fakt. Já od začátku říkám, že jsem tady asi zbytečně, ale mě to prostě nedalo. Já si myslím, že ten váš zaměstnanec by o tom mohl vědět něco bližšího. Ale to byste snad spíš měli jít na bezpečnost, ne? Tam jsem byl hned na začátku. Ale říkali mi, abych se jim do toho nemotal. Proto jdu za vámi. A víte, jak se ten náš zaměstnanec jmenuje? No to právě nevím. Profesi, jak vypadá? Je to tapetář. Podle popisu je tak necelých 30, nosí knihy a prý se za ním otočí každá holka. A víc nevíte? No jenom to, že tenhle chlapík tapetoval půdní byt právě v tomhle domě. Na Maltéském náměstí. Jo, číslo 8, půdní byt, v zadním traktu. Aha, v zadním traktu. No to máte pravdu, poněvadž tam jsme kdysi něco stavěli, jenže to už je pár let. Já vás držuju, vidíte, máte jistě tolik práce. No, každý by chtěl bydlet a bytu je málo. No jo, no jo. Promluvím si s tím člověkem. Doufám, že se mi podaří zjistit, kdo to byl. To byste byl moc laskav. Můžete se tady zastavit tak pozici odpoledne? Ano, samozřejmě, ale hlavně se nezlobte, pane inženýre, že jsem vás obdržoval. Ne, vůbec ne, naopak, já jsem moc rád, že jste přišel. Naschledanou. Promiňte, že ruším, mám takovou lapálii. Co má být? Domluvil jsem se s jedním tapetářem od vás, že mi vytapetuje kuchyň, ale zapomněl jsem, jak se jmenuje. A víte aspoň, jak vypadá? No, necelých 30, nosí knír a prý se za ním otočí každá holka. Tak to bude Schulz. Jasně, Jirka Schulz. Jo, máte pravdu, Schulz, už si vzpomínám. Nevíte, kde bydlí? Jo, to náhodou vím, párkrát jsem ho vez domů. Je to Biskupcova. Číslo nevím, ale je to Rohák. Jo, tak děkuju mockrát. Jo, materiál máte? Jo. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Dobrý. Dobrý. Potřebuju s vámi mluvit. Ale ne tady. Přijďte za mnou, Kozo. Jo. Tak co máte? Byl za mnou nějaký pan Tuma, klavírista z vinárny na Maltéském náměstí. Tuhle v noci prý tam někoho zastřelili. Co jste tam v tu dobu dělal? Já? No podle popisu jsem poznal, že jste se tam potuloval v té době. To má být výslech. Byl jste tam nebo nebyl? Byl. A co jste tam dělal? Nic zvláštního. Scháním půdu pro kamaráda. No, když jsme na Maltezáku dělali, to je tak 3 roky, tak tam jedna naproti byla volná. Jenomže památkáři to tenkrát přece nechtěli povolit. No, jak to vypadá, tak pan Tuma na bezpečnost nepůjde, pozítří se u mě zastaví, já mu něco namluvím a bude klid. Já bych strašně nerad, aby se v souvislosti s družstvem do některých staveb moc vrtal. No jasně. Takže můžu jít. Klidně, to je všechno. Naschle. Naschle.
Prosím vás, bydlí tady Šulcovi? Ano, třetí patro vlevo. Děkuji. Jestli berte si, když vám chutná. No, to je vynikající závěr, paní Šulcová. Ale děte. Já poznám. Škoda, že není Jirka doma, mohl jste si to s ním všechno pěkně dojednat. Ale toho načapa, depak. To víte, tapetování je dneska v módě. Tak já toho tak moc nemám. Musel si koupit auto, aby to všechno stačil. To víte, přes den v práci, po večerech taky. Ale vydělá si. Jen kdyby stačili postavit tolik bytů, kolik by jich lidi chtěli. Já už budu muset. Co pak, nepočkáte? Ne, nemůžu, paní Šulcová. Jiní práci končí, já začínám. To je moje navštívenka. Děkuju. A ten závin byl opravdu vynikající. Ale děte. Ve středu v 11 večer. O 20 minut později si vás dovolím zavolat domů pro kontrolu, abyste se na tom maltezáku nezdržoval přes čas. Nic zvláštního. Scháním půdu pro kamaráda. Když jsme na maltezáku dělali, to je tak 3 roky. A je Tůma. Hraje ve vinárně na Maltezském náměstí. Víš přeci, kde to je, ne? Co jsi mu řekla? Slíbila jsem, že se zastavíš. Byl to moc hodný pán. Uvařila jsem mu kafe a dala jsem mu kus štrůdlu. Moc mu chutnal. Udělala jsem nějakou chybu? Ne. Já pořád odkud ho znám. Byl dneska u nás za Kratinou. Já vím. Promiň. Bohužel, všechny je mám. A tuhle? Tuhle? Děkuji vám, Helenko. Josephine Baker, že jde za můr? To je vzácnost. Ale taky ji mám. Nezapomeňte, že sbírá desky 30 let. Ale přesto vám děkuju. Kdybyste o něčem věděl, tak přijďte. Naschledanou. Děkuji vám, Helenko. Pan Tůma? Odpoledne jste mě hledal. Ano, pojďte trochu stranou. Napřed vyzvídáte v podniku. Otravujete našeho šoféra a nakonec přijdete ke mně do bytu. A to všechno kvůli tapetování? Ne. Ale myslel jsem si, že byste mohl vědět něco o tom, co se tady tuhle v noci semlelo. Já? Ano, vy. Naproti na půdě jsou po vás ještě špačky. Kratinovi jsem to vysvětlil. Pokud vím, máte k němu pozítří přijít. Ano, ale já bych to radši slyšel od vás. Teď hned. Nezlobte se. Já mám k umělcům úctu. Pane Aje. Ale s pošánejma se nebavím. Pardon. Toničku. Co tu pořád děláš? Máš nějaké těžkosti? Trochu. Kluci začali kšeftovat s bidetama. Tak jsem udělal takovou past. S jedním jsem dal řeč. Jestli je to on zavolá, jestli ne, nezavolá. Tak čekám. Mm-hmm. Večeře už je hotová. Ani nemám chuť.
Tak co, půjdeme se projít nebo půjdeme ke mně? Na skalku, prosím vás. Dobrý večer, pane inženýre. Dobrý, dobrý. Tak si to zítra zopakujeme. Jste laskav, že mi dáváte příležitost. Bude to 20 a ve 22. 20 tisíc. Prozatím. V koši na odpadky v Betlémské ulici přímo proti vchodu do průmyslovky. Rozuměl jsem. A žádné hlouposti. Pořádku. Chytil jsem. Budeš si mít nějaké těžkosti? Ne. Zítra dostane padáka. Není to příliš. Dobré jítro. Dobré šťastné den. Procitnutí, dámy. Dobrý den. Dobrý den. Ale no, pitomý okno, tamhle to, ne, ale to nic není, to chce obvaz, přineste mi obvaz, prosím vás, no obvaz. Co se stalo? Lékárničku. Kde je lékárnička? Já nevím. No nevím. Jsi mi tady ještě nedávno viděla, ale samozřejmě, když člověk něco potřebuje, tak to nevím. Co je, stalo se něco? Na Jezerce jsou reklamace na tapety, dej mi toho Šulce, já tam si jim sklouznu. Zrovna tam. Jirko, na Jezerce je malér. Zrovna taková dálka, je tady kratina. Vem si nádobíčko a jít s ním. To je nějaký fofr. No nic, no. Provedu, páni inženýři. Dobrý den. Dobrý den. Sakra, já jsem s tou rukou jako chromej. Máte řidičák? Mám. Vemte to za mě. Mám toho volantu dneska plný zuby. Jednička je nahoru k sobě a máte tam ruční brzdu. Ja. Tak už si přestaneme hrát a schovávanou, jo? Co ti myslíte? Tady je těch 20 tisíc. To je dobře. Líbí se mi. Mám skoro stejně starýho kluka jako si ty z prvního manželství, ale ten je měkký jako hadr. Nikam to nedotáhne. Ty jo? Už sem nikoho nepouštějte. Provedu. Jsou to tyhle podklady? Ano. Vy jste o těch půdách nevěděla? Věděla. I o tom dvojím účetnictví? Ale soudruzi z podnikové kontroly žádné další doklady nenašli. Všechny doklady má asi pan inženýr doma. Požádejte prokurátora o souhlas k domovní prohlídce. Provedu. Od 1. ledna budeme mít další partu. Budeš v ní dělat mistra. Totéž jako kříž, stejný práva, stejný povinnosti. Vyvineš větší iniciativu, děláš 2-3 zlepšováčky. Jak a o čem to ti řeknu dodatečně. Na ředitelství to projednáme, příště navrhne a od 1. ledna to máš jistý. Bereš? Beru.
A jakou mi dáte záruku? Vy jsi mi taky nikdy žádnou nedal. To byla trošku jiná situace. Když ji nedodržím já, nebudeš nikdy dispečer. A když ji nedodržíš ty, tak taky nikdy nebudeš dispečerem. A budeš furt jen lepit tapety od zora dolů, tapetu za tapetou. Možná, že se časem vypracuješ, ale spíš si myslím, že těžko. Já jsem taky zapomněl. Jak jste to myslel s tím dispečerem? To je přece vaše funkce, ne? Máš 100% pravdu. Ale co nejdřív se spojíme s dřevinou. Když to všechno dobře dopadne, já půjdu vejš a ty budeš dělat dispečera. Budeš mít všechno jako já. Budeš přebírat základy. Lidi se budou třást, aby ti neřekli jedno špatné slovo, aby si jim postavil domek co nejdřív. Začnou ti strkat flašky i peníze, aby si jim vyšel vstříc. Začneš je brát a začneš jim vycházet vstříc. Budeš přesouvat domky jako figurky na šachovnici a všechno bude zdánlivě v pořádku. Třeba si koupíš vilu, stejně jako já. Jenže ji budeš mít podstatně dřív. A pak se jednoho dne objeví někdo, kdo bude stejně dravej jako ty a začne tě vydírat. S tím bych si velice rychle poradil. Ne jako vy. O tom ulitým vagonu cementu věděli jenom dva lidi. Odkud to víš ty? Jste si tak jistý, že v tom nejel nikdo jiný? Celkem jo. Myslím, že jsme se dohodli. Teď jsme partneři, co bylo, bylo. S tím souhlasím. Tak proč se na to ptáte? Kratina odjel údajně na reklamaci. Vzal sebou tapetáře Šulce. Vy o té reklamaci něco víte? Ne. Já jsem si myslela, že pan inženýr je na středisku. Víte, s tou pořezanou rukou, jak jsem vám říkala. No. To si ještě ověříme. Zatím děkuju. Počkejte v sekretariátu. Pan inženýr je Nimrod, ale asilovil i na Maltéském náměstí. Tady jsou záznamy telefonických hovorů. Kratina byl vydírán. Víc doprava s tím ramenem! Víc! Hovor pro vás. Slyším. Takovej šikovnej kluk. Nejlepší z celý party. Já pitomec mu to půjčoval. Tak pozor, jsme připraveni. Pomalu zvedat hákem.
Pořád vedej. Ano, je to ten vůz. Souhlasí. Kratina Zbyněk. Ne, nemá ani oděrku. Ne, ani na ruce ne. Provedu. To je hrozný. Ani jsem si nestačil uvědomit, co se děje, a už jsme tam byli. Takovej mladý člověk. No, teď už mu nepomůžete. Pojďte, vezmeme vás do Prahy a všechno tam se píšeme. Balistická expertiza je jasná. Konečně usvědčuje ho i magnetofonový záznam. Už by to mohli být. Prosím vás, nezdržujte mě. Pan inženýr si mě sem pozval, tak co? Dobrý den. Dobrý den. Co vy tady? Scháním Kratinu. My taky, pane Tuma. Upřímně řečeno, vy jste nám tu chyběl. No, prosím, já můžu jít? Nebudu zdržovat. Dobrý den, pane inspektore. Teomil, pan Tuma je skutečně klavirista. Já jim do toho jen tak trochu fušoval. No, no, tak to promiňte. Dovolíte, abych si zajel na skok domů, jenom se trošičku převlíknout. Nebo zdržím se dlouho? Dlouho.